Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jarka, jsem portrétní fotografka a v dnešním videu bych vás ráda vzala na takové malé dobrodružství, při kterém budu fotit autoportréty. Nápad na tohle focení vznikl dneska velice spontánně, když jsme ráno s manželem seděli u kafe, bavili jsme se, co budeme dneska dělat, a kvůli tomu, že ještě nemůžu fotit klienty, tak vlastně nemám moc co na práci. No a přemýšlela jsem, jak ten čas vyplnit. A protože je venku nádherně, tak mi manžel vnuknul nápad, že bych mohla jít fotit ven, využít to sluníčko, které teď v zimě má úplně jinou, svítí úplně jinak a obecně ta příroda má úplně jinou atmosféru. Mě to zaujalo, takže jsem koukala, kdy mi jede autobus. Rychle jsem pobalila, co jsem mohla, a vyrazila jsem sem do přírody a budeme spolu dneska něco tvořit. Na balení jsem měla hrozně málo času, protože to byl dost spontánní nápad. Jinak chtěla bych fotit v dlouhý modrý sukni, kterou jsem si nedávno ušila, v bílý košili a takovým pleteným přehozu přes ramena. Původně jsem si chtěla vzít ještě takový krásný huňatý pletený svetr, který si vozím na LARPy, ale vzhledem k tomu, že jsem měla na balení málo času, tak se mi ho nepovedlo najít, takže budu asi trošku mrznout, protože venku jsou 4 stupně a na to rozhodně nejsem oblečená. Tady můžete vidět místo naší první lokality. Je to úplně krásně magický, už jenom díky tomu sluníčku, který po více jak týdnu zase začalo svítit. A hrozně moc se mi líbí, když se půjdete podívat, tak jak všechny ty stromy jsou obrovským mechem. A ten mech je prosvícený právě tím sluníčkem ze záru, takže to vytváří nádhernou atmosféru. Ještě jedna věc, než se přesuneme, tak jsem chtěla říct, že jako vždycky fotím na Canon EOS 6D a k tomu tady mám objektiv 28 až 70 mm. Jo. To je pro dnešní focení všechno. Původně jsem chtěla fotit ještě trochu díl, ale protože to byl hodně spontánní nápad, tak bohužel nemám všechno nabitý tak, jak bych potřebovala. Vím, že odsaď mám jednu hezkou fotku, se kterou jsem spokojená, je tam krásná světelná atmosféra, takže se teď vrátím domů a pustím se do jejího editování. Ale vím určitě, že jsem ještě někdy příště zavítám, protože se mi to hrozně moc líbilo. Krásně jsem se zrelaxovala tím, že jsem byla v přírodě, a určitě tohle místo ještě jednou navštívím. A někdy příště se rozhodně vrátím k tomuhle stromu, abych tady taky něco nafotila, protože ten je úplně úžasný. Doufejme, že už s modelkou, když situace dovolí, anebo když tak hold sama. Podívejte na to. Thank you.
Není to nádherný?